Nejno pošli. Pojď mu, Petře. Pošli ho. A pojď. Ježiši. Hrajem furt, kluci, hrajem. Dobrý, pojďte. To je ono. Pojď, Brabi, zkus to hrát. Děkuji, Brabi. Jo! Yeah! Zkus to. Vystřel! Jo! Pojď. Dobře. Dobře. Petře, pojď! Jo! Ježiš! Ještě! A zkus to! Jo! Zabij ho! Do gólu! Jim! Pozor, Jime! Hej! Hezký balón! Míste! Ježiš! Dobře! Pozor, rahy! Ale Jim je zpátky. Pojď. Vybojuj! No! Hezký domka! Ježišmarja! Takovým dva ušmudlem. Pomož si. Pojď!